Přátelé, vítejte u dalšího YouTube videa. Tentokrát na téma, jak si nastavit vlastní AI přímo u sebe na počítačů a offline. To znamená, nebudete muset být připojeni na internetu, můžete s ní sdílet důvěrný data, protože máte jistotu, že ty data se nikam neposílají. Budeme k tomu používat platformu, která se jmenuje. Jan, nebo vlastně hm, nevím, jestli to mám jako spelovat v angličtině, já ji budu říkat Jan, protože se mi líbí. A já vám tady nazdílím obrazovku. Platformu najdete na adrese jan.ai. A co to vlastně je a jak celá platforma funguje? Platforma funguje tak, že je open source, je zdarma, to je důležitý. Můžete si stáhnout apku na, nebo respektive aplikaci na Maca, na nový Mac, na starý Mac, na Windowsy, na Linuxy. Je open source, to už jsem říkal. To znamená, je zdarma, je vyvíděda. Občas vám může hodit chybku, nicméně nám se to neprojevilo zatím. A tahle aplikace umí jednu zásadní věc, že pro člověka, který není vůbec technicky zdatný, tak mu umožní si stáhnout jakýkoliv model, ať je to Mistral, což je velmi skloněvaný open source model uh, nový. nebo je to model Lama od Facebooku. Umí spolupracovat s GPT, s chat OpenAI, umí spolupracovat, tam musí být například na internet, a s dalšíma modelama, které já vám ukážu, ty si jedno, jednoduše stáhnete do počítače, stáhnete si všechny ty data, to znamená ty data, na kterých je ten model naučený a už s ním pracujete ve svém lokálním prostředí, na svém lokálním počítači a máte jistotu, že ty data se nikam nepošlou. A nevýhoda je, že samozřejmě, na máte volný počítač, že čekat na odpověď. Jo? Je to tak, že prostě to zpracovává vaše vlastní, grafický, vaše vlastní grafická karta. Tak pojďme se podívat, jak ho nainstalujeme a jak s Janem můžeme pracovat. Aplikaci Jan AI nainstalujete jednoduše, stáhnete si její verzi pro zařízení, který používáte, ať je to Mac nebo Windows, stáhnete si ji, nainstalujete si ji a normálně si ji spustíte klasicky ze svého počítače. V momentě, kdy aplikaci spustíte a je vlastně prázdná, nemáte v ní žádnou umělou inteligenci, dáte Export .hap. Hub. Tak, co to je Hub? Hub je vlastně soubor všech aktuálních AI modelů, který máte k dispozici a který můžete testovat. Vždycky vidíte, jak velký ten model je, kolik giga má, 4 giga, jo, Open Hermes, přiznám se, neznám, Open Hermes, Trinity, Staring Alpha, Lama Chat, jo, Lama Chat je od Facebooku, Trinity, Nomad, Wizard, Pandora a tak dále. Mixtral. Mixtral je velmi frekventovaná a velmi frekventovaná umělá inteligence, která by měla dostat velmi dobrých výsledků, doporučuji vyzkoušet. Lama 2, tady už vidíte, že se dostáváme 43 GB, 48 GB, 13 GB. Máte možnost používat i OpenAI, Open AI, ale budete schopni použít pouze na, pouze pokud budete připojeni na internet, protože OpenAI vám samozřejmě ty data nedá. Já si tady pro vás stáhnu tyny LAMu, protože mám meka, nemám tam moc, moc, místa na disku, zbytečně jich 50 GB, a nechce by to vědět trvalo hodinu. Takže tady stáhneme tyny LAMu, vám doporučuju, pokud budete pracovat s dostatečným místem, stáhněte si klasický model lama 2. Je to vlastně umělá inteligence od Facebooku, která je za mě jako velmi použitelná, můžete s ní dělat spoustu, spoustu věcí. Tenhle ten model je trošku osekaný, v momentě, kdy ho máte stažený, tak můžete dát použít. A vidíte, že takhle tady v tom bokně se vám, a, se vám tenhle ten model načte. Plus se vám tady načtou všechny ostatní modely, které máte možnost používat. Vidíte, že teď máme přednastavený chat GPT a v momentě, kdy na ně kliknu, tak chce použít klíč. To znamená, přes API použijete klíč a v ten moment uh, používáte ten model daný v OpenAI tady v tom uh, prostředí. Uh, zkusíme si tady LAMU. Uh, můžete dát něco jako custom instruction, to znám, že to si předefinovat svého asistenta. A uh, můžete si pojmenovat vlákno, potom to je vlastně konverzace s tou konverzací pracovat. Uh, já tady zkusím nějaký základní pokyn. Ahoj, uh, s čím my. Mi dokážeš pomoci. Přiznám se, netuším teď na ně, jo, vidíte, že, že, se spouští a lama. Tak, a máte podrobnosti, o čem se dá učinit s pomocí webu a proč si můžete použít, jo. Je to jednoduchý model a lama není úplně, ten ta lama ty není úplně jako pro češtinu a kolik je 5 plus 5. Předpokládám, že jsem napsal uh, toto textu. jo. Uh, takže tak, takže uh, model Tinelama není úplně použitelný, stáhněte se nějaký normální model a nicméně můžete být odpojený a celý to funguje relativně krásně. Když jste na cestách, můžete pracovat s vlastníma, data, s vlastníma tokenama a uh, vlastníma datama. Počet tokenů určuje samozřejmě o tom vlastnosti toho daného modelu. A za nás je tohleto velmi užitečná aplikace. Dneska jsme se podívali na apku, která vám umožní, když nejste úplně uživatelsky schopný, tak vám umožní pracovat s nástroji a s umělými inteligencemi, který byste museli složitě dovyvíjet na svém počítači. Uh, produkt, já mu budu říkat český Jan, protože mě to baví, produkt Jan je super, najdete ho na adrese jan.ai a určitě si ho Vyzkoušíte. Pokud vás zajímají tyhle ty videa, zajímá vás, jak s umělou inteligencí pracovat, jak na ní třeba i vydělat nějakou korunu, dejte odběr našemu kanálu, dejte like, dejte tam komentář, sledujte nás na Instagramu, kde k nám máte blízko a těšíme se u dalšího videa.